Krásný večer, přátelé, jak ještě teď nyní zvykem, že jsem vystřídal ne vysílání od ranního koupání od řeky, ale večerního čaje od kamen. <laughs> Takže dneska nejen od kamen, ale hlavně od haldy nádobí, protože tady proběhla výstava, přijelo pár krásných lidí někteří, až z náhoda, jo, ta zajímavá rodina, se kterou jsem se sešel už v Kuksu, vlastně a pak v náhodě, když se mi tam vez ten obraz, tak oni takovou dálku vážili, aby přijeli až sem. <laughs> jo, opravdu jako zajímavý typy lidí přijeli, jo, zajímavý. Byly zajímavý debaty, zajímavě i jiskřily, jo, ale vždycky se to stočilo takovým tím, k těm tématům, který vlastně Dneska nás tady jako opravdu tíží, a je pravda, že já už jsem od rána na to myslel, jo od rána jsem myslel na jednu jako věc, jak o tom promluvím a tak dále. A je zajímavý, že se to jako vracelo v těch debatách i tady prostě vlastně v té rozmluvě. A tím mi to dokazuje, že i když my se tady snažíme vlastně ozdobit ten prostor, nějak tomu udělat jako krásným, jo, zažít jiný věci, než jenom probírat ty temné, těžké, hutní okolnosti, které nás vlastně těží, tak stejně se z toho nevymaníme. Je to to prostředí, které to vytváří vlastně a, a je to vlastně i věc, o které neustále hovořím, že uňka reaguje na prostředí, jo, takže i když takhle ozdobíte takhle krásný prostor, já jsem dole nasvítil celou tu jeskyně, jsem nasvítil svíčkama a viděl jsem, že to pro lidi bude ještě větší zážitek než ty obrazy, jo? že ten efekt toho malého domečku, když sem přijdete té chaloupky a pak vlastně zalezete dolů a ty ta jeskyně se ještě rozvětuje, takže je mimo ten domeček a vy to vlastně nečekáte, když přijdete sem do té zahrady, jo? takže to splnilo svůj účel a bylo to, bylo to příjemný. Ale já chci dneska hovořit úplně o jiné věci, která jako na to navazuje a už jsem to naznačoval teď od začátku. Jo. Já jsem své první video, kdy jsem vstoupil do tohohle veřejného prostoru, který i vyústil svým způsobem dnešní jako výstavou, tak bylo video, kdy, mi, kdy jsem vydal, v, myslím, že v prosinci asi roku 2021, uh, kdy jsem prostě si takhle sedl, nebyl jsem na to zvyklý, namířil jsem na sebe mobil. A tenkrát jsem ještě neměl chytrý mobil, takže to byl kamarádky vlastně chytrý mobil a začal jsem hovořit a chtěl jsem jako zdravotník schrnout všechny body, které jsem viděl jako záchranář v tom třídícím stanu, který byl i hned vlastně na začátku toho covidu, kdy ty nemocnice před svými vchody postavili třídící stan a tam vlastně procházeli všichni pacienti a my jsme jako zdravotníci měli určit, jestli jsou suspektní, tedy podezřelí na covid a nebo ne. Jo, takže jsem tam schrnul všechny tyto věci, všechny ty absurdity s těma teploměrama, které nefungovaly. Takový to, že když to jedete první měsíc jako zdravotník, tak ještě pochopíte všechny ty chyby právě, že máte digitální teploměry, které neukazují lidskou teplotu. Jo, nějaký dotazníkový systém, který je úplně mimo. Jo, opak, že vlastně nevidíte ty pacienty s covidem, vidíte samozřejmě pacienty, který tam přicházeli se zvýšenou teplotou, která byla evidentní, že jo, a byly to většinou děti se zájetem středního ucha, teď my jsme tam byli oblečeni v těch jednorázových textilních jako záležitostech, takových těch kosmonautských, které jako vypadají, ale pořád si hrajeme jako s, s hrou, jo? že vlastně vy jako záchranář víte, že to může být na začátku nějaká jako chyba, ale posléze si uvědomujete, že je to prostě blbost, jo? že to je na oko, že stejně jako ta rouška, tak ta netkaná textilie tím projde úplně všechno, nic se neoddělí a když jste v tom stejně celý den, tak jako co, tak byste to stejně přenesli na všechny. Prostě nevytvoříte určitý bariérový opatření. Což vám jako zdravotníkovi jsem tenkrát vysvětlil, že mi to dodávalo klid, protože když vidíte věci jako skutečně, že se dějí nějaký šílený, podivný, tak vlastně první, co vidíte, je, že lidi zdrhají. A nebo se jako vytvářejí skuteční opatření. Jo? To znamená, když přijde třeba povodeň, tak začnete pitlovat. Jo, místo toho, abyste to nějak jako vokecávali nebo přicházeli s opatřeníma, které jsou nesmyslný A, a můžete třeba dělat na začátku nějaké chyby, ale třeba po dvou měsících, po půl roku už jako vidíte, že vlastně, když vám někde něco teče, tak, to vidíte a přece to opravíte. Jo, ale my jsme všichni vlastně viděli, že ty, ty, ty blbosti se vlastně svým způsobem násobily a kupily. Jo, že ne, že vymyslíme nějaké roušky, které jsou nesmyslné, tak jsme jako přidali, takže jsme dali dvě roušky. Jo? Pak jsme přišli s takovýma těma jako obskurníma tvrzeníma, že vlastně je to nemoc, jejímž hlavním příznakem je, že je to bezpříznaková nemoc. Jo? Takže my jsme vlastně najednou zjistili, že zde máme nemoc, která nemá příznaky. Co je to teda nemoc? Jako čím to je ta nemoc, když nemá příznaky? To je přece něco, jo, takovýhle absurdity vlastně se kupily a já už jsem se vlastně na to nemohl dívat, protože jako zdravotník jsem byl tomu svědkem, byl jsem na těch oddělení a tak dále. A pak vlastně psal jsem nějaký texty, ale říkal jsem si, že vlastně ten text není úplně tak vidět, ale že bych měl vydat nějakou spověď. Že jsem přeci jen člověk, který se tomu více věnoval a měl možnost té armádě vlastně vidět nějaké krizové plány, nějakým způsobem na ně spolupracovat a že bych měl vlastně to říct lidem, že bych měl říct takovou nějakou spověď zdravotníka, aby na to třeba mohli zareagovat ostatní zdravotníci a tak dále. Takže jsem si set a tohle jsem vlastně všechno schrnul. Řek, všechno jsem to tam jako... Jo, a myslel jsem si, že se, že, se, že se tím rozruší nějak ten chaos těch informací a tak dále. Jo, a udělal jsem to, přátelé, z jednoho jediného důležitýho bodu. A to bylo, že z, za, nutili začít, jak začali, nebo m, přišli s tím, že by měli být hlavně jako očkovaný děti, který s covidem který neměli a pořád nemají nic společného, jako co se týče těžkých následků a tak dále a tak dále. Nedej bože nějakých smrtelných, který u covidu prostě byly 0,3%. Prosím vás, jako záchranář musím říct, že pro mě nejdůležitější tenkrát, když to začalo, byly takový ty informace a data z cestovních výletních lodí. Výletní a cestovní loď je úžasný jako taková Petriho miska, jo? kde máte lidi, kteří nevocestovávají a nepřicestovávají. tam pořád stejný počet lidí, jsou tam většinou rozmanitý lidi od starých, od mladých, různý skupiny a tak dále. A když se to tam šíří, tak vy můžete dokonale vidět na tom prostředí uzavřeným, vlastně co se jako děje. Takže hned bylo pr poprvé jasný v těch výletních lodích, což se i ukázalo v mainstreamu, řeklo se to, že prostě se ten covid projevil, nebo ta nemoc, že se projevila u 20% lidí, z toho měli prostě asi 0,3% nějaký jako těžší problémy. Jo, takže hned můžete vidět nějakou jako v statistiku, jak to jo, tak to je takový běžný, jo, ale co se z toho potom stalo mediálně, společensky a tak dále, jsme všichni věděli. Nicméně ten, ten, ten stav té výletní lodi, se vlastně neměnil, ten byl pořád jako stejný, jo. A teď na tom vidíte, že se tam neděje nic jako s dětma, že dětí se to netýká maximálně nějaký rýmy a tak dále, tak proč by někdo přišel s tím, že musí očkovat děti? Buď je tam zatím nějaká jako hloupost, systémová chyba, že to jako dojíždí a tak dále, jo, ale vlastně pak, když se koup, začne kupit víc věcí najednou, tak je mám to prostě víceméně než podezřelý. Jo, to znamená, že když státní úřad pro kontrolu léčiv nedoporučí očkování léčiv a přesto jsou tady mocenské skupiny, kteří za to vyloženě lobují a jdou, proti, jdou za tím, tak si říkáte, proč se to děje? Proč? Prostě děti jsou choulostivá záležitost. Něco, jo, vždycky, když třeba jako záchranáři jsme výjížděli pro dítě nebo bylo hlášen že, že se něco stalo dítěti, jede se rychleji, jo, a tak dále. Jo, určitý revoluce se spouší až proto, když se jako něco začne dě, dětem dít dětem, prostě jsme na to citliví. A teď si říkáte jako zdravotník a tak i, i jako člověk. Co se děje, že vlastně někdo chce tady riskovat zdraví toho dítěte, píchat do něj nějakou experimentální látku, i když se vlastně to vůbec toho dítěte netýká, neohrožuje to, nepotřebuje tu látku a tak dále. Ještě u těch starých jsme se mohli byl prostě byl bych otevřený diskuze, jestli si rozumíme. Samozřejmě, že bych těm lidem ze svého lejska řekl, podívejte se, není to vyzkoušený, a, a, asi se vás to netýká, už jste to prodělal, proč byste se chtěl nechat očkovat něco? Pro... Jo, měl bych s ním takovouhle diskuzi a hlavně bych, kdybych byl postavený do té role, že bych něco musel takového vykonávat, tak buď bych to odmít, anebo bych minimálně vyšetřil diagnozu, chtěl bych vědět, co apliku, abych znal obsah té látky a tak dále, což samozřejmě nebylo možné, takže bych se toho neúčastnil, ale prostě jde vám o tyto skutečnosti. Jo? Takže u těch starších lidí byla možná ta debata. Jo? I když vlastně většina z nás prostě viděla, že to je prostě běžný i před doby covidem, prostě starší mm, polymorbidní pacienti, vysoce obezní s cukrovkama, prostě vždy vlastně nějaké takováhle obtíž je trápila a tak dále a posléze to pro ně bylo fatální. Ale když se vrátíme zpátky k těm dětem, kterých se to netýkalo a přesto zde někdo lobuje za tohle, tak si říkáte proč. Já nejsem člověk, který by podporoval příliš konspirační teorie, protože z armády jsem viděl, že se tak nějak nedá nic naplánovat, nic nějak nefunguje. Nahoru do těch nejvyšších pozic většinou protlačí úplně ty nejmín neschopnější lidi. Takže jsem si vždycky říkal, jak by se to jako dalo něco takového vymyslet. Ale dneska, když prostě ještě po všech těch dobách, když máme k dispozici nějaký data a tak dále, tak se znova objevují tyto tendence, že tady někdo chce aplikovat tuto látku, která je svým způsobem už jako po boji. Že ho, proč bychom měli? aplikovat něco, co se tady opakuje a ta vakcína je tedy nesmyslná, když musíme ji přece opakovat a stejně ta nemoc přichází. A, a za prvý, a za druhý se to těch dětí prostě netýká. Já už nemám ani sílu, jako těm konspiračním teoretikům příliš oponovat, a dneska už i jako kývám, protože když vidím, co se vše děje, jako různě na světě, a jak vlastně se dehonestuje nějakým způsobem ten veřejný prostor, cíleným skupinám se cenzurují vlastně jejich ekosystémy. Jako Zavírají se tady lidi za nesmyslný, jako nějaký jako názory, který nebyly, ne, ne, prostě nemyslím si, že by za to měly být zavíran. A na druhou stranu. Jsou tady lidi, kteří můžou otevřeně nadávat druhým lidem, říkat o nich nadávky, vytvářet nepříjemný jako vazby, vyhrožovat a tak dále. A vlastně je to ještě veřejně jako podporovan. A do celého toho guláše prostě se tady někdo snaží aplikovat vakcínu prostě do dětí, která je na hraně. Můžeme zdat vidět, že to způsobuje velice těžký ne, jako nežádoucí účinky od nějakých jako srdečních zánětů po samozřejmě ty tromby, které jsou nejčastější. Rozvoj turborakoviny je samozřejmě diskutabilní, protože nemůžeme teď všichni jako chytit vlastně ten důkaz prostě za pačesy. Ale můžeme cítit, protože ten cit let, kdy spojuje všechny smysly dohromady, že vidíme, co se tady v té společnosti jako svým způsobem začalo dít, jak jsou nestandardní tyto prostě nový typy, e, e, rychlý prostě, jako jinak máme přetížen ty oddělení, jak se mlčí, jo, a tak dále, a prostě m, to už je svým způsobem jako o nějaké jako diskuzi. Ale já se ptám znova, když se to dětí netýká, proč někdo chce a vlastně furt to nějakým způsobem opakuje? Místo toho, aby se ty lidi tady Řekli, byla to hloupost. Omlouváme se. Minimálně omlouváme se vám. Budeme to prošetřovat. Budeme se snažit vytvořit nějaký reverzní inženýrství, aby jsme odhalili, co tam bylo, co jsme těm dětem uh, aplikovali a tak dále. Tak se tady děje úplný opak. Jo. A já mám pocit, že už jako přichází doba, kdybychom měli i my jako zasáhnout a ne se tady mezi sebou pořád jako omílat tyto názory. Ale prostě pokud máme zdraví, známí zdravotníky, distributory léku a tak dále, tak prostě normálně jim opravdu říct, hele dost, prostě nedávej to těm dětem. Nedávej to, jako stopni to jo minimálně prostě jo opravdu za, začít vlastně aby jako ten názor byl slyšet jo aby aby vlastně jsme tomu jako už opravdu jako nějak nepřihlíželi a tak dále protože to svým způsobem je, je tahle situace opravdu jako šílená jo a proto já jsem tenkrát jako udělal to vy, jako vystoupení, promluvil jsem o tom, aby vlastně vznikla ta diskuze, proč bychom to měli aplikovat do, do dětí, kterých se to netýká a tak dále a tak dále. Pak začal nějaký kolotoč, začali mě zvát na nějaký, že jako všechny možný... Um semináře, diskuze a tak dále. Víte sami, jak se všechno to rozvětvilo. někdo šel do nějakého uskupení, někdo do jiný buňky. Pak se postupně ty lidi jako vlastně hádali mezi sebou o jednotlivost, o jednotlivostech, o drobnostech. Nějak se ta debata úplně jako rozbředla svým způsobem a ten čert si mohl jako dál dělat prostě jako co chce, jo. Ale znova to naráží na, na, na ty nej šílenější vlastně skutečnosti, že tady znova někdo zavádí retoriku jako o znova přeočkování a hlavně o děti a tak dále prostě. Jo? Já nevím už jak jinak prostě, jako, jako to říct, jo? ale myslím si, že by jsme měli vracet tyto skutečnosti jako dozorného pole. Jo, takhle to nasázet za sebou, říct prostě všechny nesmyslné kroky od začátku, který se prostě učinili. A zviditelnit tuto absurditu prostě, aby opravdu i těm lidem, kteří zajeli do nějaké monotónosti, svým způsobem hypnotického stavu, tak aby to s nima zatřáslo a řekli, proč tohle chceš píchat do svého dítěte. Proč prostě když se jich to netýká. To už tím přece musí být podezřelý. Ohrožuje zdraví svého dítěte. Jo. Přečti si to, že se tam stát zbavuje všech prostě věcí. A tak i rozumíme si. Prostě asi je na místě nějakým způsobem takhle argumentovat, ale je i na místě prostě jako důrazně opravdu, když je známe ty lidi, říct prostě hele dost. Nemáš k tomu žádný jo, jako zdravotník musíte mít k něčemu prostě důvod. Musíte mít důvod, proč někoho chráníte nějakou vakcínu a tak dále. Když ji nemáte, tak se po tom důvodu musíme ptát. Musíme se ptát, proč jsou tady určitý mocenský a lobistický skupiny, který chtějí aplikovat do dětí látku, kterou nepotřebují a která je ohrožuje. Jo? Já jsem mohl tady dneska hovořit o tom, jak je krásný se setkávat prostě a tak dále. Myslel jsem si, že se třeba ta společnost opravdu nějak jako bude postupně proměňovat a tak dále. A přesto už od rána mi tyhle ty myšlenky proudí, že jsem si včera o tom zjišťoval nějaký informace a tak dále. Pak se tady s těma lidma setkáte a vlastně stejně se tam ty debaty vrátí. A stejně nemůžeme vytvořit prostředí, jakože svým způsobem jako všechno hezký, že si zahrajeme, popovídáme si, uděláme si oheň. Ta nervozita, ten stres tady prostě je, že se něco nevyřešilo. K něčemu jsme jako lidi nepřistoupili s pravdou, neřekli jsme si to. A vzniká tady z toho úzkost, kterou jako lakmusový papír i první, jako se to projevilo na dětech, kteří jsou z toho rozvrkočený, v úzkostech, sami sebe trestají, způsobují si bolest, kterou jsou schopní zvládnout, protože tu psychickou nejsou schopní zvládnout, že jo, berou si v těch fatálních případech život, my to nadále jako ignorujeme a pak tady znova vracíme tyto podivné prostě hry. Je třeba, já si myslím, že je třeba to takhle opravdu jako schrnout vždycky do těchto bodů, představit všechny ty absurdity a vlastně vyjevit to i tu realitu těm lidem, kteří tohle jako vykonávají nějak jako mechanicky a tak dále. Prostě zvědomit ty, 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 ty tyhle ty věci a tyhle ty blbosti prostě zastavit a říct opravdu, pro tebe to je teď nějaký jako malý vpich, ale musíš se ptát, co je tím důvodem. Co je tím důvodem? Protože důvod chránit to dítě neexistuje od začátku neexistuje. Známe ty data, víme to, víme to i z naší reální zkušenosti, máme děti, prostě tak, tak vnímáme, co, co mají za nemoci a tak dále. Takže ten důvod je jiný a já ho chci znát a doufám, že to je jenom finanční. Jo. Ale z historie už jsme prostě viděli, že svět není jenom růžový a sluníčkový. Jsou tady Draci, šílenci, který necítí emoce druhých lidí, rádi si s lidma hrajou, vymýšlí strukturální šílenosti, který posléze prostě z lidí dělá nějaký stárok, který oni rozeženou prostě a pak, pak si ho řídí, jak potřebují. Myslím si, že je třeba tohle říkat. Mějte se, kr přátelé, krásně. Zdravím vás tady teda z dnešní takovýhle výstavy, která má takovýhle zvláštní jako, zvláštní jako finále, ale pro mě symbolický, protože já vím, proč jsem tenkrát vystoupil, proč jsem to řekl. A my jsme dneska se bavili o tom, že stejně vždy vždycky nějak o naší duši prostě. A já chci klidně spát. Mějte se krásně, přátelé. A krásný dny prostě. Ať tohle jsme schopní ustát a ať Ať máme svoji duši. Prostě. A myslím si, že si ji uchráníme tím minimálně, že řekneme jasně svůj názor. Že se postavíme za, za cit toho, aby, aby naše děti mohly žít. Krásný večer, přátelé.